Ahoj, já vás vítám u nového videa a tentokrát je to ze hry, která je nějak až moc podezřele podobná Fortniteu. Tato hra je, no jak to říct, je to prostě jenom kopírování Fortniteu, ale to neznamená, že tady jsou nějaký nové věci. V této hře totiž je většina jako teda Fortnite a je na telefony, na Android, což ještě Fortnite není, takže takový dobrý ještě před taková hra ještě na něco jako před Fortnitem, ale je tady i něco jakoby lepšího, nebo nejlepšího, ale jako nového. Jestli chcete vidět, co to je, tak se koukejte na tohle video. Já už začnu vyhledávání hry, ono, aby se to už něco našlo. Tuhle hru už chvíli hraju, mám teprve 10. level sice a tak, ale je to fakt dobrá hra. A no, budete se rádi vidět asi tím, jak to vypadá. Jo, vypadá to trochu jako Fortnite, nevím, jestli vám to všem připadá jako Fortnite, mě aspoň trochu, jo. Normální stavění tady je taky, ale co tady je navíc, taky vlastně vylepšování a vytváření věcí. Protože v téhle hře jsou sice trapky, ale nikdo to nevyužívá, ani já, ale prostě jednoduše, proč byste to využíval, když tady je spoustu jiných věcí. Všechny materiály, jak jste teďka viděli tyhle ty věci, tak se dávají vlastně jakoby do takové hmoty, nebo co se, prostě to, hned se to ukáže, vám to prostě ukážu, jo. Taky věc, která je hustá, tak je, bylo tohle to teďko, tak vlastně podle toho, jaký máte oblečení a tak, tak se vlastně jakoby dáváte na začátku vlastně jakoby do trendu, se dá říct, no. Je to fakt super, líbí se mi, jak se to udělal. Tak jo, teď tady máme tuhle mapu. Takhle, když jsme tady, tak tam hraje hudba a mluví se, to se mi podobně moc nelíbí, že tady je jakoby, jakoby rádio. Ale můžeme teďko teda někam, skočíme do Edenvinu. Jinak věc, která mi jako přijde docela divná, tak je, že tahle hra je taková jakoby, nevím, je to jako Fortnite, ale lidi to nevyužívají. Já nevím proč, ale lidi tolik nestaví, já si jsem jako jeden z mála, nebo já nevím, protože mi se to fakt moc nestává, že by stavili. Ale jinak jako, je to v pohodě. Lidi ani nejsou tak blbí a tak, takže je to podle mě fakt dobrá hra. Takže já vám hned jak dopadnu, tak vysvětlím, co je tady na té hře trochu jiného než ve Fortniteu. Takže, jako už první věc, tak vidíte, že je to trochu jiný už přistávání, jo. Tak jo, první věc, kterou vám chci takhle ukázat, tak je vlastně tohle to jakoby vysávání. Ve Fortniteu tak nevysáváte, ale těžíte. Tady vysáváte, no. Ale funguje to úplně stejně a je to úžasný. Teď jako takový krystal, který jsem vzal, tak ten je vlastně jako elíky ve Fortniteu. Čeká. Dobrý, nikoho neslyším, já jsem jenom reči. Takže to je úplně, je, co jsem chtěl. To je vlastně stejný jako Fortnite, až na to, že tady to si nemůžete brát do ruky, pokud nemáte takovou kostku, do které si to všechno dáváte. Ale to musíte najít. A sniperka S. Co myslím ještě, ne, vlastně z toho, to je jedno. Ale moc mi nestává, že bych sem takhle našel sniperku. Takhle. Já to by taky můžu hodit. Takže takhle se vysává. Teďko k těm trapkám. Trapky tady nemůžete najít, ale můžete si tyhle ty vlastně dvě trapky vyrobit. Tady to je vlastně jakoby launchpad, ale nefunguje na vás. Prostě nepřítel to vyhodí hrozně vysoko. A tohle to prostě to utočí na nepřítele vosy. Není to takový, že by se to využilo. Ještě jsem ani u jednoho týpka neviděl, že by tohle využilo, takže
jako to mluví za všechno. Teďko věc, o který jsem taky chtěl právě mluvit. Hned vám to ukážu. Je stavění. Takže stavíte jenom z jednoho materiálu a to je tenhle. Takže všechno, co natěžíte, tak je to úplně jedno, jestli je to železo, kámen, nebo co to je vlastně za materiál. Tak či tak, z toho máte tohle sto. Ale nemyslete si, že to všechno bude mít tak málo HPček, tady to má... Kolik to má HPček? 80. To zničíte hned. Ono se to postupně upgradeuje. Podle toho... Nebo ne podle toho, tady prostě si to můžete upgradeit. Koukejte. Tady je tlačítko, tady, upgrade. To je, že se to hodí na druhý level, změní se barva, jak to vypadá, takže potom víte, jaký máte level toho, aniž byste se na to museli koukat. Ale jde tady o to, že se zvýší kapacita, kolik toho u sebe unesete a HPčka. Já jsem teďka právě, oh, střílí. Člověk nějaký tady na mě střílí. Jinak můžete mít, aby se to upgradovalo samo. Což je podle mě úžasný, tamhle. Pojď. Yes. Tak jo. Jinak tuhle hru si nemůžete stáhnout na Google. Je to z jednoho prostě důvodu, je... Proč se mi tohle furt děje? Je to kvůli tomu, aby prostě Fortnite nemohlo jen tak jednoduše říct, že kopíruje a dá to pryč. Takže tak. Jestli chcete tutoriál, jak si tohle stáhnout, tak udělám klidně. Tak jo. Ale teď jako myslím, že by bylo dobrý čas už jít pořádně hrát. Přece jenom jeden kill je málo. Takže jdeme na sebe upozornit. A to dělám takhle. Aha, no takhle jsem moc neupozornil. Třebu zbořit něco velkého. A střelba? Teď je otázka, ale kde ten, tamhle. Jak v téhle hře nefunguje nic jako před, abyste si předmířili, nebo že kulky padají. Prostě střílíte přímo na člověka. OK. Jsem si asi já zničil. O, ale tady ještě jde po mě někdo jiný. Kde? Tamhle. Jinak tady další věc, teď jsem se na to vzpomněl, protože on to využil, tak je vlastně rychlá stavba. A to je, že vy si předvolíte vlastně 4 bloků, co chcete mít jakoby za rychlou stavbu, pak ťuknete jenom na to tlačítko tam ty kostky, jak vidíte. A vám se to prostě automaticky rychle postaví. Nějak takhle. Jo, tady nemůžu, tak nic. Já vám to potom ukážu. Tak pojď, umři už. Aha, to byl trochu idiot. Tohle je další člověk. Nejlepší je, když se vás prostě jako člověk nevšimne. Abych radši AVM-ku než tohle. Tak. Když zabijete člověka, tak z něj hned nevypadnou lůty, ale je tady takováhle čestka, když přijdete, tak ona se otevře. Tak. Ale já vám teda ukážu, jak funguje ta rychlá stavba asi takhle. Jo. Prostě vám, já tady mám předvolenou tuhle tu věc. Tady to ne. Tady to mám tady předvolený. A já
Já nevím, proč jsem si to udělal takhle ošklý, ale proč ne, že jo? Tak. Dám si vybrat loot. Jo, tohle se, tejto, tak to je ta kostka. Tejto, co tady je. Jo, vidíte, teď mám jinou baru, tohle je druhý level. Já mám totiž daný, aby jsem tu měl automaticky. Jo, má taky druhý level toho. Mám automaticky upgradeování toho. No, dobře. Jinak teď vám sem ukážu můj rekord v téhle hře. Podle mě je docela dobrý teda. Moje, tohle si vezmu. Protože jako dost killů docela, jo. Takže jsem na to jako docela pyšnej, to musím uznat. Já teď vidíte, že v té kostce mám vlastně jakoby 3 krystaly. Takže to je super, tady ta věc. Ale mně se popravdě i dost líbí, počkat, ty má dobrou brokádu. Mně se popravdě i líbí, jak to funguje. Protože to funguje dobře. Granáty ani nevyužívám, spíš mám rád granátomet. Jo a hrozně rád taky na sebe upozorňuji. Protože mě baví tyhle ty konflikty, kdy se třeba musí člověk postavit. Protože potom je to sranda. Vždyť vlastně o tomhle tom to je pořádně. Abyste stavili co nejvíc můžete. Ale musím už jít. Jo a vemko si vezmu. First aid, oh. A jako, dobrý. Jde se. No, jako, je, počkej, já jdu na špatnou stranu. Tak tohle nestíhám ani náhodou. Jdeme s krátkou. Nebo jako s krátkou, ne, dobře, ale... Ne, já jsem blbej. No to je teďko jedno, vlastně ne. No, v té naší hře vám zóna neubírá, ou. Kamaráde, nebylo by lepší spíš jít do zóny, protože já bych se tam ani nevšiml. Tak prej nechce do zóny. Tak jdeme. Vybírat to nebudu. Jenom využiju tohle. Tak jde se. A zhrám. No, tak tohle mi ubere hodně. Škoda, no. Tak tady asi bude nějaký střih, abyste se nemuseli dívat na to, jak tady prostě jenom běžím. Tak jo, teď koho vycházím ze... Mimo... Prostě teď vycházím zase do zóny, tak... A... Já jdu využít first aid. A hned zase budu muset zdrhat. Takže super, no. Ještě teda využiju kostku. Tak. A ji využiju úplně. Já jakoby využiju všechno, co vnímám. Tak. A zdrhám. Už zase musím hned zase jako běžet, no. To je docela na nic, ale... Musím. Já to udělám asi takhle. Ať jsem vejš. Aha. Jsem chytrej, že jsem udělal tohle. Jsem ale nechtěl. Můžu, prosím. Jo, super. Super. OK, tohle nebudu dělat. Už. Teď kvůli tomuhle tomu asi umřu. Jo, teď já si umřu. Hans, to, já vůbec nechápu, proč jsem tam to nepostavil. Jsem úplně idiot, ale, no tak to se hádá hod dělat. OK, kamaráde. Jsem skoro mrtvej. Tak mě nech.
Já ani nevím, kde je ten týpek. Jo, super. Sakra. Já jsem tam na něj chtěl... Já jsem blbec. No, tak nic. To se nepovedlo. Ale... jo, 15. Aha. Tak nic, já jsem chtěl říct, že se aspoň umístím dobře, ale... hodně špatný. Jak jsou tady dva hry mody, klasický a potom Wormobile. Wormobile je úplně stejný až na to, že vlastně tam můžete postavit takový jakýsi jakoby auta, se dá říct. Takže jo. Já se vám ozvu, až zase budu ve hře. Tak jo, padám teď momentálně do Palmburku. Já nevím, prostě nechce se mi někam daleko lítat, takže tak. Ale snad nebudu muset nějak extra někam běhat. A snad teďko bude vítězství, nebo aspoň nějaký dobrý umístění. Takže tak. Pro já jsem byl úplně blbec, že jsem vlastně s tím granátometem udělal to, co jsem udělal, no. Jako všichni jsme to viděli. Takže tak. Yes, Scar. O, a hned granátomet. Jenom prosím teďko se nezabít. Takže tak. To si vezmu. To si taky vezmu. Ne, tohle jsem nechtěl. To byste asi taky vezmu zatím. Nebo ne. Granáty. Trochu jáme zmatek. Jeden, druhý, třetí, čtvrtý, pátý, ne, jsem asi špatně počítal, že jo, to je jedno. Já normálně počítat umím, jo, jenom, nevím. U těchto granátů vždycky nějak to nedokážu, protože ono stačí jenom ťuknout, mě to nepříjemný. U granátometu to chápu, ale no, jinak ne, prostě. To já fakt nemám. Kde? Jen v tom domě. Jo. Ne, prosím. OK, dobrý. Kdybych neměl ten raketomet, tak je po mně. Tak je to po mně. Ne pro mě, po mně by bylo. Jako pořádně po mně. Takže tak. Tebe nechci. OK. Tak. Tebe si musím... OK. Tady někde... Oh! Co děláte si ze mě srandu? Jako fakt on skočil za mě? Ne. On to hraje ještě ve first prznu. Super. Jsem neřekl, že vlastně tady ta hra má i first person, ale je to nefér jak něco, protože vy máte first person a ostatní třeba můžu hrát jako teďko já. Ne, third person, takže... No, dám si poslední hru. Já nevím, proč mi to teďko nejde. Tak jo. Teďko se pohneme do jiného místa. Do Lion Parku a...
No, snad se teďka už povede ta lepší hra. Brokovnice na začátek, takže dobrý. OK, SMGčko. Tak, trochu já jsem materiál, no ať můžu stavět. Protože bez něj to prostě nejde. Ale ještě musím říct, že se mi ani jednu nestalo, že by mi došel materiál. Ale já si, ale jako musím uznat, že mi trochu štve, jak dlouho to trvá, než se natěží, ale to bude asi ve Fortniteu. Takže tak. Ale fakt se těším, až Fortnite teda vyjde i na Androidy, protože bude to super. Jenom doufám, že mi to telefon jako zvládne a budu si to moct zahrát. No, ale je dost možný, že jsem sem skákal jako jedinej. Nebo a ne, neskákal jako jedinej. Halo. A kamarád už staví. Asi rychlostavba. Ne, není. Tam už tě někdo staví, jako útočí ze zadu. Ale netuším, kde je ten ten. Není tam to někdo? Je to někdo. Oh. Ne, ne, po mně ne. Já nechci, aby šli, se šli po mně. Ne, to dostavím zase. Dneska mi to prostě nejde. To není dobrý. Po mně není. Tak. Ale po tobě jo. Myslím, že byl ten, který poměšel. Jo, to asi byl on. Člověk? 2 kily. A jdu dolů. Že potřebuji náboj jak něco. Tak. Jako doufám, že mě teď hned zase nezabijou. Že to fakt nechci. To je zrovna to, co fakt nechci. Čekat ty bandáže si ale vezmu. Snad tu nikdo není. Ještě tady je 6. Takhle. Ne, tebe nechci, to už jsem říkal. Takže, zase nějaký materiály. A, popravě, tam, jo dobrý, jsem zrovna chtěl říct, že zrovna teďko tady nechci moc upozorňovat. I když normálně chci, ale teďko ne. Protože vím, že tady někdo je, no. Jo, super. Hezky jsem upozornil. Tak už teda se ví, že tady jsem. No, já jdu semka. Ještě zkusím v klidu vybírat tuhle čestku. Dobrý. Tak jo. Shieldy má na maximum. Dobrý.
Tak jo, teďkon si vezmu tebe. Oh. OK, tohle je blbý. Fajn. A myslím, že tady ještě někde někdo byl. Asi ne, dobrý. Takže, jak to udělám? Tebe vyhodím. Tebe si vezmu, vyhodím. Ty sem. Takhle. Náboje si vem. Tebe taky. Ještě tady máme náboje. Tak jo. A ještě si já vezmu asi. Halo. Já bych rád tebe. Mám to. OK. Tohle bylo zajímavý. Tak. Půjdu asi na nějaký vyšší místo. Abych měl ještě tak potom výhodu. No ale jako musím říct, že teď jsem si už začínal myslet, že je po mně. A jako pěkně jsem si to myslel. Tak jo. Ještě nás žije hodně. Takže ještě jako neumírat. Tak. Tady. Tohle z té střechy, jo. Z té střechy si udělám asi nějakou tu základní. Oh, střílení, jo. Po mně dokonce. OK, teď zrovna mi to nevadí. Fajn. On mi trochu ublížil. Jako tohle nemám rád, když mi trochu jako poškrábete mě, ale ne jako moc, jo. Mě docela jako štve, když se mi tohle stane. Ale OK. Další člověk? A ví mě? Ne? Jo? Co? Asi v baráku. Fajn, ale tady je střel. Fajn. Tady nikdo u mě nebude. OK, někdo mi ho zabil. Nebo spíš si ho ně... Vlastně to bylo jeho, kdo tam ten, oh, a ten nechce být už. Oh. Fajn. Začíná to být špatný. OK. Tohle je špatný, špatný, hodně špatný. Tím chci říct prostě, že teď jsem si dal pěkně pozor. Kde jsou lidi? Tamhle někdo je, že jo? Jo. Fajn, ale někdo je po mně taky. Proč jdete po mně? Tam máte kamarády. Těch lidí je tady ale nějak hodně najednou. Jo, ona jde o zónu. Tady ta čára, to značí, kde je zóna. Nebo kde bude. O,
Asi to udělám ještě tady z druhé strany. Moje kamarád někam běží. A to jako ne. On ještě k tomu běží mimo zónu. Jako fakt. Fajn. Pojď sem. Já furt jsem zvyklý na to, že se má před mí, jako mířit předně, takže kvůli tomu se taky často netrefuju. Jde po něm ještě někdo, myslím. Ještě po něm někdo. Nebo jako šel. Určitě tak je, protože jsem tady viděl střelbu. Mně se to fakt jako tohle nelíbí. Teď už ne. Teď už to jako dost špatný. A jako fakticky dost. Oh. No, to říkám, že tady to začíná být špatný. Dobrý. O, počkat, co? Tak nic, no. Jo, on mě ještě k tomu zabil. To je AVM, jasný, no. Takže mi dal hlavu. Takže to se vůbec nepovedlo. Ale na moji obranu dvakrát to bylo ze zadu, takže jsem o nich prostě nemohl vědět. Nebo ani jsem o nich vůbec jako nevěděl. Takže tak. Ale jestli se vám video líbilo, můžete dát like. Pokud se vám video nelíbilo, dejte dislike a napište mi, co se vám nelíbilo. Pokud chcete jako tutoriál, jak stáhnout tuhle hru, tak mi to napište. Já ho natočím. Uslyšíte mě zase příště a ahoj.